Zdravím vás, přátelé, tohle je Fox a vítám vás zpátky u Rainbow Six Siege. Tak, půjdeme rovnou na to. Žádné zdržování. Jenom nám zčeknu, jestli se nám to vůbec nahrává, přátelé. Trošku mi tady srali ty dva monitory včera. Ale ano, všechno je v pořádku, tak můžeme jet. Tak přemýšlím, jestli pojedeme zase ranked divizi. Já tohle to jsem nechtěl. Nechceme pátý artikl, my chceme hrát ranked multiplayer. To je přesně ono. Takhle se mi to líbí. Ježišmarja. Tak. Najedem. Tak za koho půjdeme jako prvního? Asi já mám ruka. Tak já se podívám, jestli mám změnění klávesy na mluvení na tým. Já jsem změnil ty textury, protože by mě zajímalo, jestli to bude mít nějaký rozdíl v té rychlosti toho načítání, protože jinak už fakt nevím, ty vole. No, vypadá to, že to... No, trošku jo. Tak pokrajeme ten spodek, kdyby to na něj došel. Ano, to vypadá, že bude klid. Teď o nás ví. Krásná hlavička, přátelé. Eška jich nedostala takhle pěkně do začátku. Tam půjde hned někdo druhý, to je mi jasný. Pojď, pojď.
Oh shit. Tady je hrozně moc úhlu, ty vole. Hele, hele, tamhle jsem ho viděl. Tady se mi to nelíbí. Tady je spoustu cesty, vole. Já to čeknu, jestli se nám tady. Já jsem tu fakt někoho zahlíd, ty vole. Dobrý, půjdu radši na objektiv. Nezbývá moc času. Do píči! To mu nestih sundat frajera. No jo. No visual on cameras. You need to disable their diffuser. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Come on, one guy already left the game. What's wrong? Hey, can we talk, guys? Ne, nikdo nemluví. Nikdo nemluví! A jakon jsme ještě čtyři na ně. Kurva drát. Vemu baka nebo fuse? Asi fuse, bo. Nechci defuser. Mě se rád, když hrajeme v ranglize, ty vole, nikdo se tam prostě nebaví navzájem, to je fakt na hovno. Fitama si taky dala nějaký killy. Ale už se nečeká na nás, to je docela příjemná změna, ne? Tak. Basement. Tady je doktor Váč. Insertion in 10 seconds. 5 seconds to insertion. Kurva. The diffuser has been recovered. You must locate and defuse a bomb. You located a bomb. Tak, nesmím tady dostat žádnej spawn kill hned na začátku. Což víme, že už tady v té mapě je obrovsky jednoduchý, stačí nedávat pozor. To já kurva nechci. Zvlášť, že jeden buzeran vole opustil tým hned po první prohře. Přitom jsme nehráli tak špatně, bylo to 2-1 na konci. Dobrý. Tak, pojďme to hrát bezpečně, pošleme tam drona nejdřív. Hele, typek už je vevnitř. A tudy dolů, tak já jim je půjdu aspoň označit. Když už nic. Tak, tady bychom mohli lupnout první ten, první nálož. You have dropped the diffuser.
Hele, zabili jsme jednoho, krása. Jsme ho nadělali dobře. Jak to, že je defuser tady, ty vole? Prdele. Nejdřív takhle. No už nedáme, přátelé, zajistili jsme si nějaký kill, ale ty vole, jako co by tady po mě chtěli, že tady nechají posledního, vole. Mě tu nechají posledního noob mezi ostatními, ty vole. Prdele. Ale ubrali jsme jim tam dost. Kdyby ten lempl na začátku. Teď nevím, co říkal, sorry man again. No teď už nám to nezopakuje, dobré, super. Nula dva. Tak to se nemusím brát ruka, to se na to můžu vysrat. To si jememe pouze radši. Aspoň už je nás pět. Nemají nějak moc vysoký level. Nebo jeden neměl. Já jsem tak rád, že už se nečeká na mě v těch mačích, ty vole. Jo, no tak. Ty drony skurvený mě serou. Ty svině. Ne, ty vole, fakt na ně seru, ty vole, to je vždycky vole akorát nervy s tím. Spíš dolů. Sensor deployed. Tady nevím, proč jste to zabarikádovali, ale dobře. Kde jste? A tady. Surveying.
Tak nic. Tak se to dělá, přátelé. To se vysílají nepřátelé přes ty... Já slyším nálož někde. Krása, druhý je shot, ty vole, to bylo štěstí docela. A tady mají bedničku, tak to budeme hlídat. Já zůstanu tady, sem oni musí jít, jinak jsou úplně v píči. Krása! Zatím to jde dobře, vole. Jak jsme na tom? 4 killy máme. Jsme nejlepší z týmu zatím, no ty vole, tak... O co jde, vole? No jako si mám teď? Že bych vzal znova fuse? Asi jo. On stojí na něj dobrá mapa. Tady je spoustu míst, kudy je můžeme prudit. Čágo, sel kapitáno! Jak je, kámo? Na to, že to je ranked divize, tak jsem docela spokojený zatím. Kolik má tenhle týpek třeba? 139, jo, ty vole. My jsme, vole, ubohá, vole. 28, ty vole. Tahle. Jo, jsem to ani nestih do piči. Upstairs. Your drone has found a bomb. No, výborně. Místo máme. Warm Angel, Chagos! Hej, tady ty vole, tady ty smiley ze Siege jsou dobrý. Tak nechci tady chcípnout na začátku na nějaký, vole, jukání z okna. Není tam díra? Ne. Můžu to dát na střechu? Nemůžu, škoda, škoda. Fuse, come here, fuse, come here fast. OK. Ne! Ah, I should fuck that up. You must recover the diffuser. The diffuser is now secured. OK. Nikomu to nevzalo nic. A jak je nemůžu? Tady můžu. Já on to zničil? Ta prakunda rybí to zničila?
Ty vole, jak to, že mi zbylo tak málo. Ježíš, to je katastrofa tohle kolo. Ó, pane bože, že jsem tam vůbec les. Tak jo, díky, určitě se zastav. To si piš. Nemám rád ty pracovní týdny. Já teď, jak jsem říkal už předtím, nevím, jestli jste to slyšeli zrovna vy, přátelé, já teď měním zaměstnání, takže jako jsem toho moc neměl, ale pořád samozřejmě musím makat, aby se mi platilo sociální zdravotní, zítra zrovna jdu právě, takže... Takže díky za follow. Já jsem to tak dobře rozjel, ty vole, a teď jsem to tak posral v tom kole. Sakramento, vole. Ten pád z té střechy, ten byl takový hodně profesionální. Tak, koho si mám teďkon? Potřebovali bychom vyhrát, no. I když je to vlastně... No tak jo, já ho vemu, jak podpořím ten tým. Ať mají pancíř navíc, hoši. Ono už se mi to stalo několikrát prostě, ono je to udělaný hrozně na piču, když je člověk na kraji té střechy. A nestoupne si trošku dál, tak prostě slítne dolů, no. Stává se. Nemělo by se to stávat teda. Tak, máme to položené. Hele, droní. Žádné takové. Je tady nechcem žádný, vole, stalkery uvnitř hoši. Ale tady když udělám okno, tak bych neměl ohrozit nikoho z týmu, ne? A oni tady asi nepůjdou hoši. A nic, půjdeme spíš tady do prostoru někam. Oj, jo prdele, no tak to jsem mohl vidět to v okno. Sophia on the roof, watch out. She's checking the window where the generator is. Tak jim budeme aspoň označovat duchům. To byl náš. A už je tam mrtvá. Hele, tamhle. Jo, ne, to byl nějaký bordel. Aspoň jsme ji označili. She's on the stairs. Dobře, už jeďte. Outside, watch out. Tamhle jsem ji viděl. Nebo to byl zase bordel? To byl zase bordel. Kurva, to by měl dát pryč, to mě vždycky zmátne. Ale zase je tam. Watch out. At the window at the A, again, second floor.
I cannot see her anymore. 15 seconds. 10 seconds left. Se podíváme. Op 4, last stop standing. 5 seconds remaining. Dobré, dobré. Tohle to jsme si dali. Hele, my to s ženskou taky sázíme furt prostě. Vždycky si říkáme a zase nás vojebali. A pak vždycky okamžitě jdeme zkontrolovat, jestli to vyhrál někdo jiný, a když ne, tak jsme takový celkem víc v klidu. Do you have the same name? We need to locate a bomb. Second floor is clear. Ten seconds before insertion. 5 seconds to go. Your drone has found a bomb. The diffuser is now secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Nice idea. Jo, sorry, přátelé, sorry. Už to máme zpátky, ten mic. Díky za follow. Teď jsem si ale nezasloužil za to kolo. Podívejte, jak jsem klesnul, ty vole, byl jsem první, do piči. Ty první dvě hry se mi povedly, tady ty tři jsem totálně posral. No nic, můžeme jim trošku pomoct ještě hochům? Tamhle leží ta naše mrtvola, to jsme my tamhle. He's waiting in the third floor. In the corner. Near the diffuser, so watch out. Operator standing.
top 4 eliminated all friendlies. Endera, jasné, jasné. To je super páska tohle sto. Škoda, že jsem posral potom ty kola, ale na to, že to bylo první kolo dneska, jak to není, není to zase tak špatný. Si můžeme dát teda cigo. Můžeme si dolejit drink. Leju si tady k tomu Morgana s kolou, přátelé. Ne s kolou, s doktorem Peprem. Abych byl přesnější. Kolik teda jsme dali, no to už neuvidíme. Klesli jsme dolů, nevadí. Uměte s tím. 4 kily, 1 asistence. Nic moc. Tak půjdeme na další zápas, já si jenom dodělám ten drink. Chceš dodělat pití? Chceš dodělat pití? OK, budu ti říkat any. Podívejte se, tam mám čepičku jak u pivka, ty vole, u toho. Tak. A odkud jste přišli vůbec, přátelé, z Faceu, nebo jen tak jste bloudili po Twitchi? Já se snažím dostávat samozřejmě nový lidi na můj kanál, jak jsem novej, tak bych chtěl vědět, kde je to nejvíc efektivní, když o sobě dávám vědět. Tak, zapálím tu čutku. A jdeme na to. Dáme rank, asi jo, budeme hrát jenom rank. Sice jsme na začátečníci, co toho ještě moc neumí, ale nevadí. Líp se to naučíme s týpkama, který prostě to hrajou líp. Já doufám, že to cíl stihnu. FB komunita, jasný, jasný. Ty jsi mě tam i zveřejnil, tak to si frér, kámo, to mám hroznou radost. Chtěl bych tu být s vámi dlouho, no, tak musíme to postupně vybudovat, tu komunitu. Mě úplně baví, když ze mnou přijdu noví lidi. Jenom jakoby, jak třeba teďkon hraju to Rainbow Six Siege, mám kolik, 5 dní nebo 6 dní, tak jsem takový trošku nervní, že jakoby ty lidi budou chtít vidět víc, jo, jak se tu hru teprve učím a občas to tam pěkně poseru, ale tak... O to nejde, ne. Jde o to zabít trošku času pokecat, najít nový spoluhráče, že jo. Včera už jsme hráli, předevčírem jsem hrál s dvěma sledujícíma mýho kanálu. Dneska si možná zahrajeme, určitě zase si se staví. Koho, Fuse mám? Já zase nechci hrát furt za Fuse, přátelé, ty vole, ale jako... Asi se bude hodit, no. Když není hostič, tak si Fuse beru. Jo, jasný, a tak proč ne, viď? Aspoň toho člověka trošku poznáš, můžeš se kouknout, jak hraje. U mě konkrétně můžeš vědět, že nejsem spoluhráč. Ne, mně se občas podaří zandat, třeba včera ty se nám to podařilo s chlapcema. Jakdy, no, prostě jakdy. Musím mít i trošku štěstí, jak ještě prostě neznám všechny ty místa na těch mapách. Ochudil jsem se o 4K textury, vole, aby se to načítalo rychleji, tak doufám, že to bude nějaký efekt, vole. Jo, má to efekt, fakt že jo. Už nebejváme poslední. No, Fuse a hostage nejdou dohromady. Leda, že máš třeba tým, který jakoby fakt umí spolupracovat a ten druhý tým, když není za prdel něj přímo u něj, když lezou po tom baráku, ale i tak prostě na hostage vůbec. Cože by jen taky sekundy to našel borec, to mi řekni, kudy šel, ty vole.
Tady je nějaká, vole, myší díra schovaná někde, ne? On šel tudy, takže musel jít někudy, ty vole, to si děláš prdel. Já si spíš zase s tím dronem udělám takovou oblídku domů, vole, jak je většinou ve zvyku. A nejhorší mám potom, že si musím spojit, kudy šel ten dron a snažím se jakoby hledat tu sebou cestu. Ty vole. No to vůbec nemá smysl, se můžeme podívat tady na kuchyni spíš, vole. Jo, nechceme do oken, nechceme. Nechceme umřít brzo pro tým. Jsem nervózní z těch oken tady do piče. Tady je jich spousta, spousta. A týpek. Tak to, že jsem nad ním, a to se mi líbí, jenom chci najít pokud. Tady máš ty svině. Já ti dám naběhat dozad, vole. Ikundo jedna bolševická, vole. Říká, bych potřeba nějaký poklop, kde je tady nějaký poklop, do píči, ukažte mi poklop. Říkejte mi, že tu není nic, ty vole. Není tu nic, vole. Ale dám poklop, mezi tím tu narazím na nějakýho hráče určitě, vole. Ježíš, tady jsem neměl brát toho fuse, no nic, jdeme dolů. Jdeme dolů. A je dole. Další bolševik, slyším ho tam. Jen pojď, času nemáme moc času. Jsem koukal na čas, tyve, teď jsem ho mohl mít, ale to jsem úplně projebal. Kde? Kde se schovala ta kunda? Krábli jsme ho. No já na druhé straně toho už dodělám. Další kill pro Foxe, přátelé. Oj, to už jsem nestihl. Kurva piča, co jsem měl dělat, vole. 3 killy za jedno kolo, to je dobrý. Proti komu hrajem, ukažte. Ukažte, kolik mají ty hoši. 93. 96, no jsou něco lepší než my. Tak nestihl jsem číst chat, přátelé. Spíš zakázaná láska. Ale to vůbec nemusíte psát do toho chatu, přátelé, to já vůbec nestíhám v té hře ještě, abych čet dopředu ty pasti. Koho vemem, někoho jinýho, ne? Já vemem majstra. Tak, kam budeme chtít dát tu kameru? Vždycky jsou důležitý schody prostě na těch mapách. A mi dám do piči, čas ubíhá, já to vím. Dám jí sem, vole. Tak jsem mi to chtěl dát ten štít, ne? Jaký tmavý ta mapa tady, kurva, drát. Ale už to nemá cenu.
Tak, kde já budu koukat tady? Stihnu si to cígo dojet. Hele, hele. To bych tam radši naběhnul, vole. Je to vždycky jak svině, ale... Hele, hele. Shield inside. Tak co vrchu. Neměl jsem tu zeď zabarikádovat, kurva. Na, ten byl moc rychlej. Moc rychlej na mě, nestihl jsem nic, vole. A kde je ten tým, kde jsou všichni do píči, co dělají nahoře, ty vole? Ne, oni nejsou nahoře, dobrý. Tady za zdí je. Shield coming. Oh shit. Tak to se kouknem. Ten štít je tam rozjebal všechny, ty vole. To stane, no. Mě by asi rozjebal taky, kdyby na mě šel. To víš, stane se. Hele, rank jsem... 28. Nováčik. Ježišmajra, on je tam teďko nechá takhle prudit, ty vole, to je zmrt. Já bych se to chtěl naučit, tuhle tu pařbu. Hrozně. Tyme, podívejte se, jak nás tam nekon prudí, vole. Ježišmajra, to je ostuda. A třeba to nestihne. Ne, ho stihne. On nás jenom, vole, provokuje. Hele, hodin mám pár takových 30-40. Chvilku jsem v tom, chvilku. Teprve se tak jako rozkoukávám, znáte to, jo? Na Uplay určitě. Jsem se jako nedávno díval. Kolem 40 hodin tam bude. Dobré, tak tohle to první kolo jsme krásně posrali. Nebudu si brát skurvenýho fuse, počkáme, jestli si někdo veme hybanu, když taky čepnem. Nebo ho vemu? Vemu baka, seru na to. Ale Hanta už, ty vole, teďkon jsem ho trošku jako vynechal, no. Teďkon hraju spíš toho Siege, no. Víš co, mě Siege začal bavit jakoby kvůli tomu, že jsem měl, že ty vývojáři na tom furt makají, i po takové době, co ta hra vyšla. A ne, že by nám hned spali ty vole Siege 2 a takovýhle sračky. A do toho Huntu se teprve ty věci přidávají, takže do Huntu se zase vrátím, až tam bude jakoby dost nových věcí. To já taky, ale někdy. Taky si to někdy říkám. Ale zase na druhou stranu, než někde se jedvo spěje, nebo prostě tohle nějaký, prostě lej tam do oven, tak si člověk hezky sedne doma, veď něco si zapaří, to je pohůdka.
Tyve, to si děláš prdel. Jo. Lolko. Mě teda Lolko jako by moc nebral, mě vždycky bavila Dota 2. Tu jsme hráli často. Musíme se snažit, přátelé, musíme tam něco zandat, ty vole, zatím je to hrůza. Že tady ten sklep, já ho tak nesnáším, já se tady nevyznám, já jdu pryč. Já se hezky snažím orientovat podle těch schodů, ale tady na té mapě, ty vole, tady jsou samý pračky, vole, balkóny, prostě, ty vole. A my nevíme, kde jsou, jo. To je špatné, ale nechci tady zase stát takhle, aby mi tu někdo dal headshot z okna, takže spíš půjdu s týmem. Dono? Budeme tady se štíteřem. Bych chtěl drony, ty vole. Takhle oni nás vyserou jakoby celkem odkudkoliv. No nic, jdem na to, co se dá dělat. Když tak to koupíme na paštiku, vole. Takže budou dole. Počkejte, přátelé, já si to přečtu hned po konci kola. Do bed. Hostile activity. Resume securing the container once the threat is neutralized. Secure the room. Protect the bio. Hostile activity. Oh. Nee! Sorry. Jsem se máme postrát, já jsem ho tam viděl, ne? Tak co se psalo, přátelé, co se psalo? Ty vole, tady to je. PUBG R6, počkejte. To víš, párek někde cestuje. Na Twitchi to není to nejlepší místo, co? Vemu pulze. To nemusí být gaming girl, stačí jakoby, že jí to nebude vadit, viď? Nebo že jí budou občas prostě se na něco dívat, viď? Přesně, no, o tom to je, no, tady ty lidi většinou nikam moc nechodí, takže je najít je těžký, no. A kde to zacpem? Asi tady ne, uši, co? U mě to je volat, si můžu jaký vzít. OK.
Ty vole. Tady je dronů, vole. To je tak nepřehledná mapa, kurva. Tady můžu jít úplně všude, vole. A nic. Two people here on this side. Three people. A jeden headshot pro nás, přáteli. Protect the biohazard container. Oh shit. Setting nitro set. Blowing to securing the container. Shield here. A další pro nás. Kurva, druhý okno tady. Deploying sensor. He's there. Ah, kurva drát, jenom dva kily jsem zajistil pro náš tým do piči. Do piči. Tuhle tu jsem mohl mít, přátelé, viděli jste to? Kurva. Tak psal asi jako ona, takže asi ona, ne Andy. Jo, jasný, jo, jasný. Tak to může fungovat. Ale některý lidi to ženou do absolutního extrému, třeba ten týpek, jak se jmenuje? Ten buzeran divnej, Lumi myslím, nebo nějak tak, ne? Jak hraje to PUBG, má kluk, vole, namaluje se jako holka, veme si paruku prostě. Mluví jako transvestita, no úplně ty vole, katastrofe, jak svině. Tak to už je si myslím úplně masakr, jako vole. Koho vemu teďkon? Vemu toho Fuse posraného asi, jo. Zkusíme tam něco udělat. Hele, tady u mě na kanálu nikoho nesoudíme, takže v pohodě. Ať jste kluci, holky, psi nebo prasata, mě to je kurva jedno. Tam budou, přesně tak. Jak to, že vůbec nic neslyším, oni jsou potichu ty kundy, ty vole. Má tady. Je upstairs. Ty vole. Biohazard container unknown. Clear to engage. Jo, to je taková moderní stránka, víš, to líbím se ti. A v něm neprostřídejte všechny okna, uši, prosím. Oh shit. He's there, watch out. Napůl na střechu. Dej to tam. A pal.
Nikdo, jo? Už by šlo. Ty vole. Se tu někdo uší? Ťuky ťuk. A je tam. Počkejte, já ho značím dronem. To bude chytřejší, ne? No piči, to jsem zjebal, vole, týpka to napadlo. Outside. Ty vole, mě vosral, vole. Ježiš, teď jsme dostali strašně, ale. Hele, nevím, co dělá Finkos. Čekáme, jestli přijde, že bychom dali společně. Uvidíme. Buď přijde, dáme, nepřijde, pojedem solo. No, tak oni vyhráli. My jsme byli zase nejlepší z našeho týmu, ne zase. Ale byli jsme nejlepší tentokrát. Takže to není naše chyba úplně. Jo, no, co se dá dělat. Ty vole, zase jsem rád docela dobře na to, že... Že jsme takový, vole, bolševici, vole. A klesáme dolů, no, co se dá dělat. Chceme asi jiný tým, o tom žádná. Po mači si dávám vždycky čutku. To jsem nikdy neslyšel, to je v tom filmu. To ještě nic není, nejhorší jsou takový ty, vole, takový ty starý slaďárny, víš co, takový ty názvy jako potkali se ve středu, pak jíle mrtky, ty vole. Ten Morgan je docela dobrý, vole. Mě snižuje tu nervozitu u těch ranked zápasů. Do prdele. Border. Nic moc zatím, ty vole. Taky netuším, která tam by ještě. To prostě přijde časem, no. Tak co, kde bude muši? Žádnej vote? OK. Tak vemu ruka. Klasická podpora na začátku. No přátelé, dneska jsem zprovoznil zpátky lávovou lampu, jo. A vole, problém je v tom, že se mi to tu nějak, vole, jako už to tu jede, vole, dlouho, ale nedělá to nic do píči, vole, ta žárovka asi slabá, já jsem musel vyměnit, kurva, ty vole, a no a ty vole, fakt mě to jebe, kurva. Jsem si tady udělal takový krásný prostředí, vole, do píče a ještě budu muset kupovat, ty vole, silnější žárovku. Takže tak, no. No nic, jdeme zpátky do hry. Týpci už se budou divit, proč nic neděláme. Já ještě si tady přepnu chat, abych vás viděl. A teď všichni, jo, co dělá? Jo, my ještě čekáme na týpka. A. Tak to je klid. House tour, tyjo, my bydlíme v takovým malým bytě. Ještě tu furt dělám bordel. Takže to by nebylo dobrý. Přátelé, koukám se na timer a bude to akorát, aby jsme ukončili epizodu pro YouTube. Takže, já vám děkuji, že jste se dívali, uvidíme se zase příště.